Slunce a jeho třpyt dotýká se vod, luk i strání, a tam, kde kráčel kdysi semknutý pluk, teď zralé jsou klasy, teď všeho je k mání. Byl jsi chlapec, malý kluk, i ty jsi dozrál, i ty jsi pochopil, že do kamene vryt na věčné časy měl by být úděl všeho lidství, úděl všeho člověčenství. I ty jsi pochopil, že teprve pod společnými prapory s pastýři i hospodáři, dělníky v továrnách i rolníky s traktory pole zalitá mořem hojnosti budou pro tebe a tvoje děti i děti tvých dětí. Náš čas naší brudem v dáli letí, my byli jsme a budem, my byli jsme a budem radost. Pohle děti. Přesně v tomto duchu byly tenkrát na míru šity i jiný týhle tý sračce podobný šity. Po kníru a babce trvalo krátce mezi dobí zmatku a pak opět otevřeny byly hroby, ale hezky pěkně po pořádku. Na začátku hodně zloby, co nás otočilo zády od západu po krizi z penězi změna kurzu, my nechcem burzu a její propady. My chceme do budoucna výrobu v základu, výrobu do rukou, výrobu v základu do rukou lidu, a to bez vlády a z kapitálu, aby lidská práce konečně byla vymaněna, aby ukončena byla směna práce za mzdu, abychom zbudovali brázdu, jež odděluje lidskou činnost od stroje. Páč moje tělo není zboží, když koluje mi krev pod kůží, páč moje myšlenky nejsou něco jako mince či papírové stravenky, páč moje představy nejsou tkalcovskými stavy. Když pouze mrtvolně stojí na místě a neprochází evolucí, to lidská hlava si svou imaginací přináší nové věci a tím mění civilizaci a tak posouvá svět vpřed. Prý sokovi, dokud jsme živi. Ustavme samosprávy, dejme hlavy dohromady a z té hromady nadhodnoty zpět podle rozhodnutí třeba rady zástupců všech tkalců či strojvůdců. Demokracii z hradu i sněmovny taky do závodu, do výrobny. Jestliže věříš ve schopnosti a rozvoj člověka v duchu osvícenství, vstříc vítězství socialismu, protože naše duše jsou si rovny. A dějiná kumulace znalostí, zhmotněná všude kolem nás v předmětech veřejného vlastnictví, znakem společného dědictví. A tak je docela fér, když v poměru k práci ustavíme nejprve demokraticky, rovně, kolektivně, svobodně, alespoň třeba dividenda, procenta. Hlavně žádný kvér po revoluci, hlavně žádnýho dementa ve straně, co vnímal by některý lidi asi tak jako Hitler židy. Čili esenciálně. Konkrétně lidi jedno proždy a navždy jako čistý zlo, to byly by pak vraždy. Šílený vraždy. Jenomže praxe i u ortodoxního Marxe je taková, že se nejprve pomocí státu ustanoví diktatura proletariátu a pak se jakože uvidí. Což byl by problém, kdyby lidi ve straně byli na straně aparátu a ne opravdu onho proletariátu, aby nedopadlo to jak tenkrát v Kronštatu. Stále stejná dělba, střelba, každá rolba ukradená v Kremlu, asi dobrá kalba. Politická svoboda vyvlastněna. Vlastně takový státní kapitalismus, co privatizuje do rukou státu lidský statky i majetky. A kde jsou lidský hlavy opět sraženy? Kde opět vládnou oprávky? Kde jedna třída střídá druhou, namísto toho, aby obě byly zrušeny? A tak prochází se i Prahou, soudruzi. Avšak když se schází z kritické hypotézy, nevychází. I dějina zkušenost jim schází až z toho mrazí, jaký už teď jsou vrazy. Za dva roky demontovat právní stát, jestli jsi demokrat, vem se mi úprkem, jinak zakroutí ti krkem. Mísí se v lidech divný pocity po demisí, když je Sovětský svaz už dávno započal svoji misi, Maršálovy plány do koše a místo nich pětiletý plány. A co nebude se hodit a fungovat, to se jednou přepíše. Protože dějiny prý nemohou být jiný a co je nutný, to je nutný. Ve jménu boje tasit verbální i neverbální náboje a jako mávnutím kouzelného proutku pak života i každou loutku zbavit velkým trikem, rozloučit se s Masarykem. To, že po únoru byly velký mrazy, věděli mnozí. Že velká byla klendra, poznal třeba Záviš,
Že lépe bylo za mlada, poznala i Horáková. Což nejen jí se týká, pokud víš, že byl tu třeba Heliodor. A spousta dalších. A tak milníkem stal se i Únor, po němž dělník zůstává dělníkem a vlastníkem je strana. A straníkem velký zástupce státu, kde tupec střídá tupce, jakože na hradě střídá Klementa vládnutí dalšího. A dalšího. A když pak objevila se trhlina po rozpadu kultu Stalina a nebylo oné hojnosti, když pouze spod pultu sem tam civěla šunka od kosti, když krajina začala vonět jarními květy a zvedla se vlna osvěty a strhávat začaly se plakáty a psát věty, jež dali nakonec dohromady 2000 slov, i tehdy museli na kobereček Dubček a další zrádci. Přímo před Sověty mělo to háček. Nebyli jsme jedináček. Zásady přijaté v lednu po srpnu. V nedohlednu sen o alespoň semidemokratickém socialismu rozplynul se a pak už jen, ať si každý hlídá toho, koho denně vídá, než ho udá nějaká jiná zrůda. Totalitu střídá vláda autokracie a divadla. Máme tu zelenáře, který už jen z cedule vzývá všechny proletáře a přitom bolí ho kebole, jak dlouho ještě vydrží dívat se do zrcadla. Červená růže zvadla a paže silné vystřídali úřední ručičky pilné, jakože maškarády, spotřební parády, spartakiády a plejády, dalších a dalších hoven, který už každý cítí, když tu platí, že se už vůbec nikdo není roven, kde už vůbec nikdo nevěří, že rudá hvězda pro každýho září, lháři to jsou. A ekonomický dluh jako princip globalizujícího se tržního kapitalismu nad nima mává kosou. Dvě osmičky a ta třetí se nepovedla. Až devítka končí pádem a nová éra probouzí se. S listopadem. Začíná aplauzem. A po rozpadu vedví dvou národů náhle máme tu premiéra neoliberálního rozkladu. Seznámte se s Václavem. Pak ještě jedna osmička, sofistikovaná klička 2008 finančního kapitálu, ale to je asi na úplně jinou kapitolu. 20. století bylo katastrofou. Totalitní prokletí, spousta bolesti, krve a stíž nelze vyjádřit básní, natož strofou. Avšak až do dnešních dnů je i bezvětří. Noční můrou pro ty, co se nedokážou pohnout vpřed z vlastních řad. A tak se ani nešetří léčebnou kůrou, při níž k sobě se vážou ty myšlenky, které k sobě nepatřily ani nepatří. Které pouze pomíleně sloučeným větrem jsou někomu do plachet. A nám nezbývá, než věřit, že tomu tak nebude na pořád. Děkuju.